Čau lidi, já jsem MrGames.cz a chtěl bych vás přivítat po dlouhé době u dalšího videa, tentokrát z Robloxu, kde hrajeme Granny, ale v mulťáku, protože je tady se mnou i Petr. Čau. Takže můžeme jít na to, dáme play. Já se musím na to jenom připojit. O, a já, vypadá to, že jsem ve hře. Mě to připojilo, aha, tak já jsem rovnou umřel. Nevadí, tak ještě jednou, no. Nevadí. Počkáme, až se připojíš. Ať hrajeme spolu. Pasti rychlost. Asi rychlost. Si dám rychlost, určitě zlepším. Tohle jste můžu, nemůžu, to je jedno. Tak já už jsem dal play. Já taky. A hraju. Já ne, já spectatuju. Nevadí. Spectuj mě. OK. Ještě, jo, ty jsi teďka v tom, jo. Tady ty, jo, Petře, ty to tryhardíš. Natáčím ty blbečku. Maria. Tak povídej, musíš vysvětlovat, co děláš. Teďka mě málem zabít, teďka mě zabít, to je zabít Granny. Šu, vysvětluj. Teď já utíkám. Kamu, jak se skrčíš? Mně se nešlo vůbec skrčit. Cčkem. A tak to mě mohlo napadnout, že? Pod stůl zales. Máš ten týpek otevře ty dveře? A pak může zdrhnout. Super. Tak jsme vyhráli, Granny se odpojila, pak dáme play a jdeme dál. Super, teď už na hře. Teď budu hrát a já, super. Nice. Tři, dva, jedna. Teď já nechci být, prosím. Ať už konečně my dva hrajeme. Ne, prosím. To, a já už se pelek. Kámo. Kousek a byl bych to já, dobrý, nejsem to já. Aspoň hrajem spolu konečně už. Jupi a Takže nahned musíme jít spolu prostě, víš co? Já, koukej, já jsem baglej. A jo, tady ležíš. Čau. Pojď, musíme jít rychle na záchody. Musíš na záchod, ať nevidí tvý nohy. Kámo. Pšt. Kum je tam? Není. Ku, tam je... Děláš mi prácičku? Ano. Jo. Ty. Se otočím, už tě nechci vidět. Já si tady vylezu na toaleťák. Vylezu na toaleťák, tak. Kamá, teď ti uvidí hlavu z krce. Hej, teď můžeš pozorovat, jestli vejde. Vždycky vidíš jenom a. Ne, to je nezáživný video, musíme se vydat na cestu. Kamo? No, já tam viděl. Kamo, zavrát. Ono to mlátí, ono to mlátí, zales. Ne. Kamo, co? Yeah. Ano, ona je nějak vytvěná. Nebo nějak kladivo. No tak to jsme v háji pěkně. Kamo. Tady přečkáme dlouhou noc. Kam z tohohle by se mohla stát i série, pokud by se to líbilo. Já bych s tím klidně souhlasil, mě to baví. Jdu do druhé kabinky. V.
výborně. Kamo, on někdo vešel dovnitř, ne? Ne. Čau. Čau. Kamo, já mám takovou malou, proč tahle je tak velká, tahle je tak malá? Růžek. Tak co, výjdem? Musíme výjít, kámo. Počkej. Tady jenom na záchod. Jdem. O ne, tady! O ne! Ne! Kamo, ne! O ne, tady! Ne! Ne! A ne! Jsem mrtvej. Ty zdrnul? Ne, on je tam furt, to si děláš sradu. On je zasekla ve dveří. On je bugla ve dveří, kámo. A já tady sedím na záchodě úplně, kámo, kdybys mě viděl. Od bugla. Bacha, kámo jde za tebe. Jde tam. Rasputin. Já jsem umřel. Game over. Jsi taky umřel? Jo. Tak se odpovídáme play zase. Já tě... Víš, nemůžem brát spolu asi, ne? Se odpoj, zkus se odpojit. Já se tady kouknu, o, co to toto je? Jako jak ze Slio, z toho? No, z té hry jako jenom. Takže mám dát leave game. Ne, leave game ne, jenom jako... Jo, tak počkej, až umřu. Restart čerek, který stačí. Já počkám, už umře. Jsou drahý všechno. Tam ta ovno měla vy... tak to byl nějaký týpek, kámo, asi už. Který ví, jak se to má dělat. Kámo, to je Jeffova maska, to ne, ne. Damn, son. Pojď rád novou hru. Ok, play. Prosím, zase ten dům. Já hlavně nechci kemp. Yes! Ne. Já řeknu, že nechci kemp a on tam padne kemp. Nevadí, ale ne, nechci být granny. Jestli budu granny, kámo, tak to... No hned. Tak to nelívuj. Nelívnu to, no, jestli budu granny, ale nechtěl bych být granny. To tam děkuju. Jasný, tady přijmu do svý army. Přijmu každýho přece. Zase znovu ten patvip. Ten to už vidím, tam se naštval. Mě nedal follow na Instagramu, tak jinak máte v popisku Instagram, určitě mě tam dejte follow. Mě taky. A sledujte mě, víte co, ať jste každý den se mnou. Mě taky. Děkuju. Mhm. Petr is crazy, děkuju, že mě dáš do popisku. Možná, co ještě rozmyslím. No, nebo jdám ti tam. Jo, jinak bychom měli mluvit trochu nahlas, tam někdo psal, že prej máme, že máme slabý mikrofony, prej asi. Tak promiň! Promiň! To mě, nedidli! On se odpojil, kamo! To všichni lívujou. Já nechci být granny, jo, nová mapa. Nechci kemp. House. Jo, kamo. Na. Prosím, jo, house. Jo, já chci dům. Pojď, yes. A teď, kdo bude grany? Kamo, ne, já nechci. Uf. Ten to nelívne aspoň, to je dobře. Konečně, někdo. Kámo, tak to vím, hej, house, ale to je nejtěžší mapa. Já, yeah, no. Je strašně malá. Kámo, čau. Musíš hnedka... Ty, já jsem se ho lek. Musíme hnedka, víš co, profesionalité. Překážíš. Nímore, rychle. Jo, tady jsme v bezpečí. Tady tlačítko. Jo, je tady. Hej, že tady můžeš vyvolat Slenderinu. Já vím.
Tak já vezmu toho medvídka a jdem jí vyvolat. Ty máš medvídka? Jo, mám medvídka, teď jsem ho vzal. Kde seš, kámo? Úplně dole. Já taky. Kam vás bojím? A kde je Slenderina? To už z horního pokoje, to je special key k tomu. Já mám koukej, mám medioška. Tak čekaj, najdu special key ještě. No, dobrý den. Tohle special key, ne, to je nějaký modrý klíč, já nevím, co to je. Kam ale je tady ta? Na tu studnu. A zasekli jsme? Já všechno zachránit. Bum bum brekekeke. Je tady melón? Ne. A nevadí, tam vzad... Počkej, tam bylo na studnu něco. Čekaj, tam nechoď, nechoď dovnitř, kámo, pojď zpátky radši. Pojď. Kámo, musíme zpátky pro ten... Já Mediu nechám asi v tomhle tunelu, jo? Pamatuj si. Ne, nevem se o sebou. Kamu, já najdu ten special key. Ne, my jsme se zasekli. Měl jsem jít barákem. Čo jsem se solek. Kámo. Je tam babča, kámo. Ona je za oknem. Jde ven. Ona je tady, kámo. Dělej, kámo. Já tam frajdu u ní. Kámo. Kde jsi tam gyps again? No, přezetně boucha. Já vím. No, já jsem jí malem utek. Jsi chtěl ochcát. Ach bože. Jak to, že ona ho nechala žít, kámo? Ten týpek měl ten special key. Ty. Proč nám to neřek? Mám teď to z medička. Když sledovat. Půjdeš ještě dneska ven? Dneska si ne, kámo. Why no? A stejně se nechci, protože půjdu potom, víš co, na tu oslavu. A to je tvoje? Mhm. Tak mě pozvej. Nemůžu. A. Jo, ale mohl bys tam mít se mnou, že bychom šli na trampolíny, protože tam prej nikdo nebude, jenom já. Tak to je dobrý, tak můžem. To je taky forever alone, ne? Já jdu na oslavu, jo, je moje a nikdo tam nebude. Já jdu sledovat, hele, tu Granny. A v kolik tam jdeš? Jak já ti řeknu, kdy budu vycházet, tak se pro mě stav potom. Jo, tak do té doby budeme natáčet. No tak dlouhý video zase dělat, budu, kámo. Ještě máme, to je do půl čtvrtý, kámo. A furt tady sleduju tu babču, kde ještě nažiju. Jenom jeden týpek a ten se teďka plazí v nějakým. Jo, v tomhle. On skládá kámu brokovnici. Kam on asi doskládal brokovnici. Kolik je dílu na brokovnici tady? Tři. A on má dva. Melon. Jo, ještě jeden potřeba. Melon. Melon. Mě docela zajímalo, jestli jde ta Granny zavřít v tom... v té sauně. Tam možná bylo... ano, možná ne. Okay. Ale problém je, jak jí tam dostat, že jo? Obětovat se někdo musí. Hej, tak to zkusíme v další hře, co říkáš? Tak jo. Klíč. A někdo z nás musí být Granny. Nebo to můžeme zkusit, že my dva a já se třeba obětuju, nebo ty se obětuješ. A naženem jí tam. Za video. No já spíš se musím obětovat, že jo? For views. Elch.
Nevadí, se dohrálo, proč se dělat spojej. Tak ať už se odpojí. No. Hned tam jsme my dva, ne? Kámo, jsme hráli jenom my dva. Ale musí být na ní mapa school, takže office. Já pro ní volím. Yep, je house. Yes, baby. Já jsem změnila mapa, víš to, když hlasuješ, tak se pak mění. Kamu ne. No. Yes. Oh, taky kousek, kámo. Už jsme to už to mohl být jeden z nás. To je ten, co se neodpojí. Aspoň, že tak. Kámo. Takže já teď nezačínám s tebou, což je docela error. Fail. Dobro, jsem za tebou. Baba. Oh, tam je baba. Jdem, pojď. Tam je baba. Jízí baba. Vem medvídka. Ok, já jdu pro medvída. Ok, jo, tady prostě tlačítko, víš, co nejvíc napadný. Jo, Ečkem, kámo, já si to musím zvyknout na to ovládání, tady taky, co tady máme, tady nic není, to je jedno. O, tamhle je výpon. Baterie tady je do auta. O, jsem si tělek. To je ten special key. Pojď za mnou, Vašku, pojď za mnou. To? Jo, jde mi vyvolat, kámo. To Slenderinu, pojď. Nic neudělá to Slenderina, jo. Já vím, já jsem to viděl od asi místěra, víš co. To je vejpon, kámo. My musíme do toho jejího pokoje. Kámo, aby nás přitom nechytla graní. Počkej. Jo, dobrý. Šla, dělej. Kámo. Jdeš nahoru. Pojď nahoru. Zavřem. A šup, ale na rohu, ať tě nevidí přes zeď, kámo. Kde je Slenderina? Tady. Ne, tady je pavouček, tady je Slenderina. Kámo, tak jí tam jdem dát. Jak jí dropnu? Tím pravým. Pravým tlačítkem u myši. Koukej si dozadu za tu kolíbku. No jo, koukám. Uuu, damn son. Hej, kámo, achievement. What's up, my nigga? Kámo, ne. Vy se k ní vyfotit, jaj. Jsem ji ukradl. Oh, damn. Už vypadla, nevadí. A krásno. Počkej, já nemám ten special key. Oh, shit. Tak jsme asi po ní přišli. Tak jsme přišli o special key. A to jsme mohli jít za pavoukem. Tak to ne, tak to musím dostat, kámo. A ten by tě stejně zabil, ten pavouček, ten zabíjí. Aha. Co se nedělá? Ten bait, jo? Kouk na to, jo. Clickbait! Mám deka divo. Ona nás neviděla, čekej. Tady je. Já mám část ze shotguny. Padlocky. Kámo, koukej, tady je granny. Hej, to hodím dolů, kámo. Jaký to je, co? Já zdár. Nejde spadnout, doufám. Ne, nejde, možná. Kam jdem za ní, spadnem? Ne, to nevím, jestli dá se, tak to jde, zkus. Čum, tak jdem nahoru, jde nahoru, pojď za mnou rychle. No tak proskočíme tudy, čum. Ne, pojď za mnou. Kamu? Ne, ona ví, kde jsem. Ne. To je stavný. Vy mě, respektuj mě. Kroužni si! Ještě, já jsem tady bugle. No to je prejné. What the fuck? A nevadí, Slenderina vyvolána. Ne, asi úkol splněn. Oh, clickbait! Já nevidím do roury, já vidím kámo okolo. Kam kde ještě žije? Ještě dva jste. Já sledovat tebe.
ale vylez z té děury. Já budu kempit, já jsem L. Jo, oh, to je Granny, počkej, to je Granny. Kámoš, tady ty kušišník. Respektuj tu Granny. Granny jo, Granny. Fuj, ona je tam za rohem, já jsem se jídla kol. A jo, u tebe. Aspoň jsem tě už viděl. Kámo, běž, dělej, ona už šla pryč. Šla pryč, kámo, vylez. Dělej! Já jsem loser. Však je pryč, kámo, udělej to pro views, pro video. Kde až je? Teď je úplně tam u svých dveří hlavních, teď je v koupelně, kámo. No a tam já můžu skočit do té koupelny. Já znám spadnu? Ne, mě zabila! Cože, to je cheater. Ze spoda, kámo. Takže zbývá jenom jeden. On má pušku. Leze rourou hnědou. Pop filter má, vole. Upgrade mám 600 korun. Ta 566. Granny je u něj. Kamo, to je slabko. Teď, kámo. Zajímavý. Jak je nahání, ne? Kámo. Nice. Wee pip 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 pip. Bum, oma, ex go. Kámo, tak to bude ještě dlouho, on ji omráčil teďka. On tam tu pušku nechal, kámo. Já nebude píš ani jednu zprávu z toho. Jo. Něco děje už. Co dělá? Abalaba puluba. Jak to, že se tam... to je jedno, okay. I'm a fantastic. I'm a teď je v pasti. Je v pasti. Na no, ní. To jo, ono tam je další skrýš. Ah, bože. I'm a papika. I'm a fantastic. Nastik, let's go party, let's go party, Kámo, nespívej to. Promiň. Jsem copyright. Nedostaneš nic. Čekaj chvíli.
vám to tuhle část vystřihnu, ta je tak strašně zdlouhavá. Jako dobře to mají propracovaný. Nevychází ještě. Jo, tam, dala ho. Tady. Dala ho? Ne. Ale... Jsem tady. Kámo. Pardon. Kolik máš vlastně odběratelů? Je to, že se tam jeden najednou připojil do hry a hraje normálně. Hej. To je nový hráč. Hej Mizi, kolik máš odběratelů? 42 myslím, já nevím ani. Ty jsi tak dobrý, kámo. Koukneme se. Já to nevěděl, že máš tolik odběratelů. 44 odběratelů. Uuuu. Tak za fade udělám menší speciál, jo? Za fade. Na trampolíně. Nebudu se točit, kámo. Já to je kanál na hry, já nebudu tady dělat parkour. Freerun, bro. Jo, teda to je druhý kanál. A teď všichni jenom úplně. Cože, Mizi je freerunner, co? Jak to? Ale jo, umím beko na zemi a on ne. To je jedno, já umím beko všude, kromě zemi. To se vystřihne. A, vidíme. Tak polovina si říká, Mizi umí freerun, a polovina z nich, nevěřím. Pak natoč mě, jak já udělám beko, a oni hnedka kleknou a půjdou sami. Budu prosit o milost. Shit. Kámo, díl mu to trvat nemůže. Tuhle celou část, kámo, musím vystřihnout. I když si tady povídáme o docela dobrých věcech. Tak já to teďka musím celý vystřihnout. Konečně. Aby to měla vyhraný, kdyby tam nebyly nějaký týpci, kteří se tam připojí uprostřed hry, kámo. A proč to musíš stříhat? Protože tahle chvílka, kámo, teď 5 minut se tady nic neodehrávalo. Tak jsme si povídali, no a co? No dobře, tak já to tam dám, když to uspokojí tvoje touhy. Tohle natáčíš? No, už dávno. Trapas! Jako, ty doteď nevíš, že natáčíme. Ne, ale teďka si to už zapnul. Nekalo, on je to zaplý celou dobu. Já jsem si to vypnul. Ne, proč? To bych se rozloučil. Kamo, jenom 3, to si děláš srandu. Já nechci bejt. Já jsem. Oh shit. Ok, teď, ale půjdeš po mně, jo? Uh-huh. Kamo. Tak teď jsem v high, protože já to neumím. Ne, tahle mapa ne. Já se tady schovám, nikde mě nenajdeš. Ne, to by bylo nezáživný. Dobrý den, pane. Mám tady dolů po schodech, kde je Granny. Tyjo, Granny normálně si nějaký peníze vydělala, ne? Že si koupila taky nějednou velký barák. Kde je Granny? Tamhle už ji vidím. Ahoj. O, kladivo. Nechni mě! O, on je rychlej! O, to jsem nečekal! Ne! Čím pokládáš trapky? Nech mě, kvečkem. Děkuju.
Jsi jako majzlej to typka a... On je v rohu a on je v rohu! Ne, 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 ne. A kam jde tady ten týpek zase jakože? Ne, ne, ne. To je házel, on mi zdrhl. Vašiku, Vašiku, kde pak jsi? Mizíku, Mizíku, kde pak jsi? Hej, tady jsem, babčo, nahoře, kde jsi? To je nějaký tím, jak jsem přičem spawnul. Ok, kde seš? Babčo, já jsem tady, jsem na schodej, babčo. Ať jsi za mnou, ne, babčo, kde seš? Babiky, bab. Ty vole, já jsem myslel, že jsi dole. Já jsem neměl machrovat, já jsem měl prostě jít. Kamo, si zabiju. Kamo, oni se tu náhodně spawnujou lidi. Kamo, já tě jdu spectatit. A musíš ale, víš co, musíš divákům říkat, co právě chystáš, co chceš dělat, víš co, musíš všechno. Ok, tak teďka se chystám zabít dalšího týpka. Úžasné. Teďka se tady spawnul další týpek, jak ho jdu zabít. Ok, jo. Ne, tady je týpek ještě, nebo nejdu. Pí! Umři. Už vím, co tam, kámo, já tam dám tolik editu, když já editovat neumím. To jo, tak. Editovat neumím, ale jako kdybych uměl, tak já tam zkusím něco dát taky vtipnýho. Jak ses tam objevil. Taky dobrý meme. Mím. What's you can I do? Which me? Gay! To máš červený zuby, jak se ti to stalo? Jsem se kousnul do retu. Žádný nemáš. No právě, víš. Tak promiň. Jsi ukousl svobar, ty. Jeden vodopá táhle, druhý táhle. Dejňam. No kam? Já ti ho. Ne, vlivni to, kamo. Dáme ještě jednu poslední hru. Šup, vlivni to. Ale jak? Kámo, já nevím, tak dej restart character. To už já, nic se nestalo. Tak já nevím, však to ostatní lívli. A jako celou hru vypli. No tak zkus celou hru vypnout a zapnout. Já se zahrajem poslední, ať se nemusí čekat. Bude se muset čekat. Tak já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pro další díly dejte určitě like, pokud se vám tato série bude líbit. 5000 tak... lajků do 2 hodin! Kámo, tak dobrý nejsem. Tak já jdu pryč, čau. No, okay. Takže dejte tam nějaký ten subs, pokud dosáhneme 50 odběratelů, tak uděláme taky menší speciál, protože 50 odběratelů, co si budeme říkat, není moc. A tak si uděláme menší speciálek, z čeho budete chtít. A zatím čus. Čau.